85 kg. Wolf Pride Jim Jelina. Jeho trenér je Tomáš Bolo. Jeho zaměstnání je čišní. 10 zápasů v MMA. Rastislav Levický! No nic na tomhle světě nesetrvá na pořád. Je jenom na tobě, jestli se s tímhle vyrovnáš. Odpověď nedostaneš, pokud se sám nezeptáš. 24 let! Street Survivor Rosice. Jeho trenér Lubomír Medo. 60 zápasů BJJ a grapplingu. 6 zápasů v MMA. Jeho koníček je žonglování. Jeho vzor je Vašek Baba Jaga Mikuláše. Jeho povolání je učitel. Jakub Švarc! Street fight do 85 kg. Třetí zápas Street Fighter 3. Rastislav Levický versus Jakub Švarc. Jakub Švarc hodně nabitý a natěšený na tento duel. Nastoupí do něj v bílých rukavicích a v červených trenýrkách. Co se týče MMA, tak tam právě, jak ty si říkal, Levický má více zkušeností, protože má na svém kontě více zápasů. Ale zase Kuba Švarc pochází z ryze zemarského oddílu. U nás na IAF 2 zápasil z tohohle oddílu Štěpán Slapanský. Švarc začíná low kicky. Tak máme tu první klinč a Švarc dostává svého soupeře do gilotiny vestuje. Ten se tam snaží bránit spojení rukou, což se mu povedlo. První hrozba zažehnána od Levického. Myslím si, že Jakub Švarc by na tom mohl být lépe fyzicky, vzhledem k tomu, že Levický vzal zápas opravdu na poslední chvíli. To vypadalo, že ten high kick tam nedoletne, ale stalo se tak. Pozor, pěkná zadní. Zatím je to postoj taková přestřelka zběsilých úderů. To je úplně technických, ale svůj cíl si většinou najde. Švarc nastupuje, ale Levický se dobře brání. Stále má ruce přítomné nahoře, teď dobrý pohyb hlavou. Minuta do konce prvního kola, zatím tady nejdelší zápas, tady na Street Fighter 3. Švarc se tam snaží stále zaměstnávat Levického tím tečkováním, ať už se tady trefí nebo ne. Tím se ještě nepokusil přenést zápas na zem a teď si možná na chvíli oddechne, protože přišel kop do suspenzoru. Ale vypadá to, že ne, že chce pokračovat okamžitě dále. Kdyby koukal na aplikaci Fortuny, tak můžeme vidět, že Levický je menším favoritem, což mi úplně nepřijde teda z tohohle, z vývoje toho zápasu. No pozor na tuhle levou, kterou dostává Švarce na zem, ale pro Švarce dobré, že to první kolo končí, i když si tam už zaháknul nohu Levického. No, tady to mohlo být rychlej konec. Takže nakonec to vypadalo, že první kolo, respektive, že ten gong může zachránit Švarce, tak to mohlo být klidně naopak. Tak opatrný začátek od obou, tady se na to můžeme podívat.
Má šli do těch přestřelek. Schwarz hodně od startu tohoto zápasu věřil low kickům, přes které by se evidentně asi chtěl dostat třeba do nějakého přechodu na zem, ale to se nestalo. Tady přišel ten kop do slabin. No a nakonec ten závěr byl asi nejzajímavější, protože tady přišla dobrá levá, ale Schwarz už si tam motal Levického. Já myslím, že mu chybělo pár vteřin a asi by tu patoku tak. Těch heel hooků jsme měli poměrně dost v minulém Street Fighteru. Dnešní večeru podíváme do druhého kola. Druhé kolo. Tam má takový rychlý výpady s překročeným zadním hákem, do toho vlítne. To je přesně ono. Jeho kontr z levé je hodně nebezpečný. No, ale tady Kuba se snažil hodit, ale vypadá to, že zatím pořád jsou pade na pade. Hlava von, otlačaj, úderí! Rob tam úderí! Rasto, levou rukou, Rob! Tak, to je nic, otlačaj mu hlavu. Tak a levou rukou, tak! Otlačaj hlavu, tak! Vždycky vytáhnul hlavu a naopak. A zase tam chytáme nohy. Protože by se Levický dostal do dobré pozice na údery, ale musí si dávat teď pozor, aby ho Schwarz nepřetočil. Tohle už neutáhne. Teď Kubou tak už bych to pustil a stával bych, protože tohle... Ale pozor, evidentně Kuba Schwarz umí daleko víc věcí. Reaguje na tu páku několika údery, které tady nechutnají Schwarzovi. Já už vidím, jak tam chytá tu patu a jakmile ji chytne, tak je zle. Hele. Ale Levický se nedá, Levický to nevzdá, nepustí to. A neustále utravuje Schwarze těmi údery. A to jsem ještě neviděl. By ho měl přelíst a měl by utíkat směrem hodně a výborně, hezký únik. Kuba Schwarz pravděpodobně už to nemohl udržet. Byl asi taky vyčerpaný. Hlavičky jde do téčka. Koleno na tělo mozeš. Schwarz se snaží vstát. Musí si dávat pozor na údery, zatím je brání. A stáváme, přitáčíme. Schwarz se pokusil vzít záda, což se mu nakonec nepovedlo, ale tomu může být jedno. Tady to vidím na triangle, který teda... A tady máme armbarek, ale máme závěr, máme 10 vteřin závěr. Ale je to natažená, je konec! Ještě před ukončením druhého kola to Schwarz zvládl. 5 vteřin do konce. Neuvěřitelný. Jakub Schwarz věřil svému grapplingu, věřil svému jiu-jitsu a nakonec tedy díky tomu vyhrává. Ale Rastislav Levický se opravdu nevzdával. Byl tam častokrát v nebezpečných pozicích. Rozhodně ta patovka nasazená nebyla vůbec špatně, tady na to můžeme koukat. Potom jak spadne na zem tady Rastěl, tak... Tady, chytne patovku a... Viděli jsme druhé kolo dnešního večera. Na armbar vítězí Jakub Schwarz!